Podle některých politiků Česká republika, která se potýká s přebujelou byrokracií, hrozí jí, že nevyčerpá miliardy z evropských dotací a pronásleduje ji korupce, teď nejvíc řeší, jaký název bude používat v zahraničí a navíc jde o velké peníze. Podle ministryně Karly Šlechtové by Česká republika musela v případě změny vracet miliardu korun z evropských dotací. Podle kritiků jde o umělý problém, který má odvést pozornost od jiných kauz. Rozčílená tak šla na jednání kabinetu ministryně Karla Šlechtová, podle které by využívání termínu Čekia v překladu České republiky nebo Česka vedlo k tomu, že budeme muset vracet peníze na propagaci. Všechny ty projekty za tu 1,1 miliardy byly téměř všechny hrazeny z evropských fondů. Já budu požadovat po vládě České republiky veškeré peníze, které vlastně MMR a Czech Tourism bude muset vracet. O záměru využívat název Čekia se prý dozvěděla až z médií a na vládu si proto šla pro vysvětlení. Podle ministra Jana Mládka se na vládě o slově Čekia vášnivě debatovalo a únava z ministrů jakoby kouzlem zmizela. Podle ministra zahraničí Zaorálka bylo vše dostatečně vysvětleno a nikdo prý nic vracet nemusí. Ta událost mi připadá, že trochu tím hromotem kolem převyšuje ten, řekněme, význam. O tom, že si říkáme Česko doma, o tom je už to mi celkem jasno, ale v případě anglického překladu tam prostě se používají nejrůznější, často i komolené výrazy. Nevidím v tom žádný velký problém, nikdo určitě neruší ten překlad Czech Republic. Vláda by měla řešit něco jiného, hlavně pánové ministři za ČSSD. Já mám pocit, že oni odklánějí pozornost od svých problémů s panem Altnerem. Ta diskuze má zastřít pravděpodobně úplně jiné a větší problémy, skoro bych řekl vrtěti Čeky. Ministrně patrně spokojena s vysvětlením tak úplně nebyla a proto si vyžádala oficiální materiál o slově Čekia. Redakce a František Bůžek, Televize Nova. A s námi je teď ve vysílání předseda poslanecké sněmovny a místopředseda ČSSD Jan Hamáček. Dobrý večer. Hezký večer. Pane předsedo, slyšeli jsme názory některých politiků, že kauza kolem názvu Čekia je jen zastírací manévr sociální demokracie, který má odvést pozornost veřejnosti od jiných problémů. Co na to říkáte? Já se přiznám, že se nestačím divit. Mně ta kauza přijde velmi umělá a některé výroky, které jsem slyšel, byly až hysterické. Nikdo nemění název České republiky, zůstáváme Českou republikou, v angličtině Czech Republic, pouze doplňujeme v OSN běžný krátký název pro naši zemi a to, co v naší řeči je Česko, tak v angličtině bude Czechia. To je jediná změna, která probíhá. Žádné miliardy se vracet nebudou, žádné občanky se měnit nebudou. Prostě děje se pouze to, že notifikujeme OSN, že kromě oficiálního názvu budeme používat i ten zkrácený. Tak čím si tedy vysvětlujete ten rozruch kolem toho, navíc o vracení miliard, to říkala přímo ministryně, tak předpokládám, že to má ověřené. Já si myslím, že to nemá ověřené a popravdě řečeno, pokud paní ministrině řídí ministerstvo tak, jak pracuje s informacemi, tak chraň nás pánbů. Ta kauza je naprosto umělá a jedná se pouze o doplnění názvu, navíc ještě v anglické verzi, protože v ostatních světových jazycích ten termín již se běžně používá v ruštině Čechia, v němčině Čechien, ve španělštině Čekia, takže opravdu já tu celou kauzu moc nechápu. Oni se také objevili názory, že nás tohleto druhé pojmenování, abych to řekl přesně, že nás to přijde na desítky milionů korun, například na propagaci toho nového dalšího jména. Nemáte obavy alespoň z toho? Ale to nás nebude stahat žádné velké peníze, protože nikdo neruší kampaně, například tu kampaň, kterou dělá MMR, Czech Republic Land of Stories, ta samozřejmě bude pokračovat, akorát možná do budoucna, pokud naši sportovci pojedou na nějaké významné podniky a budou si vyrábět nové dresy, tak bude ke zvážení, zda místo Czech Republic nepoužijí Čechy, ale ty dresy se budou muset vyrobit tak jako tak, takže já ty náklady pokládám za naprosto minimální. Tak pane předsedo, já vám děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přišel a přeji klidný večer. Hezký večer.